V pořadí 8. domácí výstava žďárského rodáka Pavla Remara tentokrát přivádí zájemce do světa církevních a světských poutí. Černobílé snímky, na kterých se jejich autor snaží zachytit smysl putování, jsou k vidění na žďárské staré radnici od 4. ledna. Pavel Remar se do výstavní síně staré radnice vrací téměř po 4 letech. Přináší sebou 32 fotografií, na kterých zachycuje atmosféru světských i církevních poutí a snaží se přenést emoce poutníků do výstavních síní. Jsou tam jednotliví lidé, kteří se vyskytují na těch poutích, právě i ti, kteří provozují třeba atrakce, navštěvují tu pouť. I proto nazval Remar cyklus Poutníci. Snímky vznikaly v období 2 let a dokumentují poutě hlavně na Žďársku. Výjimkou je třeba fotografie z Orlických hor, která patří mezi autorovi oblíbené. Je vlastně z kláštera u Králík na hoře Matky Boží. Jsou to takzvané svaté schody, po kterých musíte vystoupat pouze po kolenou a nahoře si můžete pomodlit u oltáře. Fotky jsou záměrně laděné do černobílých tónů. Jak sám fotograf přiznává, nikdy ho barevná fotografie neoslovila a navíc pro zvolené téma považuje černobílou za vhodnější. Inspirací mu byla tradiční žďárská pouť. Se říká, že žďárská pouť, minimálně ta komerční, vlastně je přibližně druhá největší u nás v republice, takže mě napadlo, že bych vytvořil takový cyklus právě, který je věnovaný tomuhle zamyšlení nad tím, prostě jaký je smysl jak té světské, tak té duchovní pouti. Pavel Remar se fotografii věnuje od dětských let. Nástupem digitální technologie ji na nějaký čas opustil. Cestu k ní našel zase před 8 lety. Výstavu doplňuje také keramika Kateřiny Žákové. Od začátku prosince jsou na staré radnici k vidění také obrazy Bohumily Málkové. Začala v důchodu jako bývalá učitelka v mateřské škole kreslit. Nejprve tuškou, postupem času přišla na olejomalbu. Nejraději maluje přírodu. Já jsem takový přírodní človíček, takže kytky, krajiny, sem tam taky třeba se pokusím o nějakou postavu, ale to jsou spíš teda takový jako pokusy. V obrazech jsou také zachyceny autorčiny vzpomínky na dětství. Ty dva hnědé obrazy jsou z cyklu Dvory a dvorky, taky vzpomínka na dětství, protože tam jsme vlastně pobíhali, tam jsme mohli všude, my vesnický děti teda tehdejší doby, jo, před námi se nezamykalo. Obě výstavy potrvají ve výstavní síni žďárské radnice do konce ledna.